který samozřejmě vzniká 4 roky jen rally, takže regular rally cup. Chlapi, chcípla vám to, jak pojďte, než už vám to chcípla, pojďte si pro ty medaile. Přesně, kucí, jako včera to nedopadlo, ale medaile si vysloužíte. Tyhle kluci včera začali hodně rychle, jako ta první, jako ta se jim povedla. Byla to dělnice, byla to řemenice a je 79. rok ta řemenice, tak úplně nevím, jestli by to uznali. Ale že to je řemenice starší než ty. No to je, to je. Takže Jirka Petrášek a David Rieger. A hlavně památečního klastra.